že co to tedy je, jsem většiná generace. A ten koncept je už poměrně, nebo ten název je už poměrně starý. Někdy z začátku 80. let ho použila socioložka Dorothy Miller právě pro popis situace lidí, o kterých teda potom budu mluvit. Nicméně ta situace, ta sandwichová generace vlastně začala nabývat důležitosti a to slovo sandwichová, nebo ten název sandwichová generace se stal takovým jakoby chytlavým termínem nebo více frekventovaným termínem až v poslední době, protože v souvislosti s demografickými trendy, o kterých budu potom také mluvit, prostě roste počet lidí, kteří spadají pod škatulku sandwichová generace. Takže co to je? Já jsem tam dala na úvod takový citát, který přesně popisuje tu situaci. Až mému synovi bude 15 let, mě bude 51 a mé matce 75. Už jenom ta čísla asi ve vás jakoby, nebo ty věky už asi ve vás navozují nějaký pocit. 15 let, to je dítě, které ještě potřebuje nějakou péči, nebo možná zvýšenou péči, protože třeba v pubertě nastoupilo na střední školu, může mít nějaké problémy se studiem a tak dále. 51 let, to je člověk, který je stále ještě ekonomicky aktivní, ale už čelí věkové diskriminaci. A 75 let, tak to už je věk, kdy nastupují nějaké nemoci, je potřeba zvýšená péče od takového člověka. Takže všechny tyhle ty věci, o kterých jsem teď mluvila, vstupují nebo ovlivňují život lidí, kteří teda se kvalifikují na to být sandwichová generace. Je to teda prostě situace, kdy člověk kloubí vlastní život s dalšími závazky, péče, ať už o ty nedospělé děti nebo staré rodiče, případně staré rodiče a třeba ještě vnoučata, kdy se vlastně i tahle generace pečující o ty vnoučata dává pod termín sandwichová generace a samozřejmě kloubit s prací. Teď je otázka, jestli tenhle ten problém tady byl vždycky, nebo jestli je to jenom nějaká novinka posledních let, tak dá se asi říct, že vždycky tady byli lidé, kteří žili takovým způsobem, že prostě ve starším věku měli děti a ještě se starali rodiče, ale jak uvidíte na těch dalších slidech, tak jsou prostě demografické trendy, které výrazným způsobem podporují vznik sandwichové generace. Tak jednak je to odkládání rodičovství do vyššího věku. Prostě během nějakých 90. let a začátku tohoto tisíciletí se výrazně posunul ten věk, kdy matky rodí děti, ať už se počítá teda jako věk při narození prvního dítěte nebo věk při narození dítěte obecně a posunul se asi o 5 let. A zároveň klesá podíl těch velmi mladých matek do 17 let a posiluje se skupina žen, které rodí mezi 30. a 35. rokem, zatímco v roce 92 to bylo necelých 9%, tak dneska je to asi 30% dětí nebo ještě více. Ten druhý demografický trend, o kterém jsme tady už mluvili, je stárnutí populace. Zrušuje se naděje na dožití, která se zase posouvá, tam vidíte ta čísla, asi o 5 let, v roce 2050 bude ta naděje na dožití při narození v roce 2050, to bude činit 78,9 let pro muže a 84,5 let pro ženy. Takže jinak je tam teda jinak tam jde o to, že se to posune zase nějakých asi 5 let, ale jednak je tam ještě vidíte, že ženy mají pořád jako vyšší naději na to dožití, takže potom ty různé jakoby negativní jevy, které se týkají jejich situace v důchodu, kde se prostě zvyšuje chudoba žen v důchodu, tak u nich trvají jakoby ještě déle než u mužů.
Zároveň se očekává, že o tom už teda mluvila i Radka Rudová, že výrazně poroste počet lidí starších 65 let v České republice. Ta prognoza na rok 2050 je asi 28 milionů lidí, což je tu asi asi třetina populace České republiky a bude to něco kolem třetiny české populace a v podstatě oproti dnešku to bude dvojnásobný počet a víte, že vlastně už dneska se mluví o tom, že česká populace stárne, že prostě už dneska vlastně těch lidí, kteří jsou produktivního věku a kteří vlastně živí tam ty starší lidi, kteří jsou v důchodu, tak už dneska je takové problematické. Co je ještě důležité tady na tom slajdu, je, že co se týče nějakých prognóz, kolik lidí ve starším věku bude připadat na kolik lidí v produktivním věku, kteří jsou potenciální pečovatelé, tak tady to číslo je odhaduje se pro 2005 asi, že na 100 žen v produktivním věku bude připadat 55 lidí starších 80 let, což je prostě více samozřejmě než každá druhá žena. A proč mluvíme o ženách? Zase už to tady o tom se mluvilo, že ta péče, neplacená péče, je teda primárně ženská práce. Podle různých výzkumů se teda ukazuje, že asi 70% lidí, to jsou data za Evropu a které čerpám z publikace, kterou vedou Gender Studies, editovala to Jaroslava Mahánková Hosmanová, která tady dneska bude vést ten panel polední, takže to je povolána osoba a tu publikaci, která teď můžete vzít na registraci, abych to udělala vlastně PR kolečko. Každopádně ta publikace je velice zajímavá, je tam spousta velice zajímavých dat i zdrojů a odkazů, kde se můžete dočíst více. Tady, abych se vrátil zpátky k těm datům, tak kolem 3 čtvrtin lidí v nějaké té věkové skupině 45 až 59 let, což je právě jakoby ten věk, ta sandvičová generace, pomáhá svým rodičům v každodenním životě. A pokud se podíváme na to, kdo je nějakým jakoby průměrným pečovatelem, kdo je tím typickým člověkem, který pečuje, tak je to člověk, kterému je kolem 55 let a ze 3 čtvrtin jsou to ženy. Přičemž zase více než polovina těch lidí, kteří takhle pečují, kvůli té péči opustilo svoje zaměstnání, protože kolikrát vlastně ta péče, zvlášť jako o starší a starší lidi, je velice časově náročná, psychicky náročná a je velice obtížné jí kloubit se zaměstnání, které často právě, jako vidíte, České republice, ale i v Evropě není příliš jako nakloněno na nějaké flexibilitě. Co se týče mužů, tak ti bývají spíš takovými doplňkovými pečovateli, tedy těmi, kdo nemají tu primární zodpovědnost. Třeba typicky mohou to vejít na nákup tomu člověku, kterého se starají, ale nejsou prostě jakým tím hlavním člověkem, na něm všichni ta odpovědnost. Jinak samozřejmě tohleto nastavení společenské souvisí s tím, že prostě péče je vnímána jako ženská práce, mají na tohle genderové stereotypy vůbec výchova od malička, ale samozřejmě, jak už zase tady mluvila Radka Rudová, souvisí s tím nižší platy, to, že se vlastně už je kladen menší důraz na kariéru, takže přesně když se rozhoduje o tom, jako kdo se bude v té rodině starat, pokud je tam vůbec nějaká možnost ploubit, tak to většinou se řekne, že to bude ta žena, protože jako její výpadek platu nebo výpadek jejího platu nebude pro tu rodinu tak zásadní, jako kdyby přestal pracovat muž a věnoval se plně té péči. A navíc, pokud se jedná o muže, tak ty by raději spíš volali institucionální péči,
znamená, že by třeba toho svého otce nebo matku do nějakého prostě zařízení, kde se pečuje o seniory, což samozřejmě jako nemusí, neznamená to nic jakoby, že byste řekli, že to je jako kapší syn, ale prostě může tím, že vlastně pro ně je důležitější ta kariéra, tak, nebo ta práce, celý ten koncept jako mužů, jako když žijete toho rodiny stále funguje, tak to prostě pro ně je ta cesta prostě ta institucionální péče mnohem přijatelnější. Tady na tom slajdu je jenom takový popis jakoby těch situací, které asi nemusím nějak detailněji zmiňovat, co to znamená jako kloubit tu péči a práci. Prostě jde o to, že jsem většina generace, která spojuje několik těch různých svých jakoby závazků nebo rolí, které se přesto můžou v něj křížit a být ve velmi jako konfliktním vztahu. Přesto ta péče prostě vyžaduje si nějakou náhlou reakci, prostě nějaký úraz, nějaké jako náhlé zhoršení stavu, takže je velice důležitá prostě v práci mít tu flexibilitu. To může mě tam hraje velkou roli stres těch samotných pečovatelů, často taky odmítají třeba nějaké povyšování nebo školení, protože prostě vidí, že pravděpodobně ta situace jich se bude jakoby zhoršovat, že pravděpodobně jako ty požadavky té péče se budou navyšovat, protože prostě mají pocit, že to bude čím dál tím obtížněji spojitelné s tou prací. Tady je tam nějaký dat o zaměstnanosti a penzích, protože samozřejmě sandwichová generace se překrývá s generací osob, nebo se situací osob 50+, která je v dnešní době výrazně ohrožená nezaměstnaností, ale myslím si, že nemáme příliš času, takže tohle to přeskočíme. Já bych vás chtěla upozornit na ta čísla, kdy byl nezaměstnaný ve věku 45 až 54 let. Tohle to jsou data Českého statistického úřadu za 4. kvartál 2011, je poměrně čerstvá, je to vlastně téměř čtvrtina jen nezaměstnanost mužů v tomhle skupině o něco nižší. Tak, co tady dál souvisí jakoby se situací sandwichové generace na trhu práce, je jednak teda to, že s důchodovou reformou ona jako stále navyšuje se mnohem rychleji ten věk důchodový nebo věk odchodu do důchodu u žen, že rapidněji prostě roste počet žen, které jsou před důchodovém věku, které potřebují zaměstnání, ale zároveň jako výrazně čelí věkové a řekové diskriminace. O tom mluvila samozřejmě paní Butorová, kdy poukazovala na to, že ta hranice jako stáří u ženy je mnohem nižší. Podle Českého statistického úřadu vlastně příčinou teda té nízké zaměstnanosti žen v nějaké kategorii předdůchodového nebo pak i důchodového věku je prostě nedostatek pracovních forem práce, ale i ta nižší motivovanost profesního rozvoji, což může být vnímáno, že to je problém vlastně těch samotných zaměstnanců, zaměstnanky, které teda trpí nějakými vlastními stereotypy o věku, třeba snížené sebevědomí, samozřejmě sami na sebe uplatňují ty předsudky, které existují na tom trhu práce. A je to takový prostě jakoby samoposilující se kruh, kdy prostě tyhle ty pocity jsou jak na straně těch zaměstnanců, tak na straně zaměstnavatelů. Jak na tuto situaci reagují zaměstnavatelé? Těch dat je poměrně málo. Jeden z málo výzkumů v České republice, který na té situaci má, je výzkum firmy, personalistické firmy Manpower z roku 2009, kdy se zjistilo, že pouze 13% českých zaměstnavatelů má vůbec nějaké plány na udržení svých starších zaměstnanců a zaměstnanky. A naopak nějakých 89
procent nemá vůbec žádnou strategii náboru zaměstnanců, zaměstnanců 50+. Co se týká nějakých programů na sledování práce a péče, nějaké flexibilní formy práce, tak naší zkušenosti jako gender studies vychází, že zaměstnavatelé tohoto téma zatím moc neřeší. Pokud řeší sladěvání, tak je to většinou v kontextu situace rodičů malých dětí. A ta situace sandwichové generace je obvykle ještě mimo nějaký zájem. Dokonce teď jsem stala, jsem mluvila s jednou firmou a ptala jsem se jich, jestli by neměla zájem přijít na konferenci, která řeší téma genderu a věku, a oni říkali, ale u nás ženy jako gender řeší jedna část HR a věk řeší jiná část toho HR oddělení. Takže vlastně jako vůbec tam nedocházelo, takže vlastně ani nevěděli, kdo by jako na tu konferenci mohl přijít, jo? Protože prostě tam nedochází k propojování těch dvou agent. Tady už mám takový slide o tom, proč teda řešit situaci sandwichové generace, tak samozřejmě, protože sandwichová generace je součástí naší společnosti a dříve nebo později pravděpodobně do ní vyroste každý z nás, nebo ze strany každý z nás, takže je fajn jako a je spravedlivé, jak se o to starat, ale samozřejmě velice pragmatickými důvody jsou ty demografické trendy, o kterých jsem mluvila, které prostě nás budou tlačit k tomu, abychom na tu situaci nějakým způsobem reagovali. A za zaměstnavatele samozřejmě je velice důležité, aby pak si uvědomili, že ta generace lidí mezi absolventy a lidmi před důchodovém věku, kteří jsou jako věk, kteří spadají prostě do těch ohrožených kategorií ohrožených nezaměstnaností, tak je prostě ta věková skupina kolem dneska kolem 30, možná 40, a to jsou už ty baby boomers prostě z 70. let. Tyhle ty lidé velice brzo se dostanou do té kategorie té sandwichové generace a velice brzo začnou mít ty požadavky na tu péči. Takže to je takový tlak, který pravděpodobně dříve nebo později bude muset řešit každý zaměstnavatel a je docela fajn se na to připravit, protože ta situace nás. Tak. Je pár nějakých zdrojů, pokud budete mít zájem, tak vám samozřejmě ráda trošku zdrojit dělat. A to je všechno, děkuji.